Beatoskop. Výhled do světa hraček pro dospělé. Hezký pátek vám přeje Petr Šimáček. Americká firma Nanotech Industrial Solutions představila nová maziva bez oleje. To znamená opravdovou revoluci v řadě oborů, nejen ve strojírenství nebo automobilismu, protože od 19. století se v mazivech používají fosilní oleje, tedy vedlejší produkty rafinace ropy. Leoš Kopecký z www.sci-line.cz má víc. Olej a olejová maziva mají celou řadu nevýhod. Špatně se recyklují, hoří, jsou drahá a špiní. Nová maziva, opravdu bez oleje, obsahují nejmazanější nanočástice na světě, disulfid wolframu. Jedna podobnost by tu byla, špiní podobně jako olejová. Ale to je vše. Ty nanočástice nejen snižují tření, ale taky vyhlazují povrch. Už v roce 92 je vytvořil profesor Tene ve Weizmann Institute of Science v Izraeli. Ale trvalo přes 20 let, než se našel způsob, jak je průmyslově za rozumnou cenu vyrábět. To je hlavní, aby výsledek vědeckého výzkumu byl použitelný pro všechny. Těší mě, že zastoupení těchto revolučních aditiv pro Evropu a Afriku získala česká firma Nanotech Europe. Beatoskop.